No jen kamarádi, vítám vás u toho videa a ukážeme si zase, jak jsem udělal v Age of Empires igly na aréně přes síť Tavru, nebo respektive Igloo Warrior přes síť Tavru. Tak tady to zase zrychlím, normálně já jsem prostě klasicky byl. A jsme hráli prostě týmovku s hračima, kteří se si známe, oni znají tady tu mou prostě strategii, kterou většinou jezdím, ale jednou jsem udělal to, že jsem za ty Azteky, ze civilizace byly random, udělal to, že jsem udělal Manx a Manganel. Prostě, jsem udělal samozřejmě pár Spearmanů, udělal jsem, jak jsem šel do kásu, udělal jsem Cheezus Workshop, udělal jsem si Manganel, Monastery a prostě pár monků. Prostě, takže jsem Mangunelama snipoval branu a toto, když to chtěli klikvolovat dál a nebo jsem používal manky k tomu, jsem konvertoval třeba Villagera, postavil jsem třeba něco uvnitř base. Jinak pro info, monk nejde dát do Sičtavry, takže manky přes Sičtavru nejdou provádět. Já nevím, to tady trošku nevyšlo, koukám, no. Tady to bylo, dobrý. Prase. Co se na ní zkoušá? Jo, někdo nedělal vůbec tady. Já udělal si upgrade na farmu, toto. Udělal jsem si od Villagera na mě, to nevyšlo. Víte, jsem kastel z random dávač. Udělal jsem si navíc prostě Eagle. Tak já se nemohu udělat Eagle Warrior upgrade, protože teda nemá lady Early Cast Lady, protože by to viděli, že budu tak. To jsem udělal radši tady třeba Spearmana proti těm scoutům. Já akorát mám Arbor. Třeba něco chystám, že u těch Eagle mám jako Arbor, ale tak to nemusí ještě dní znamenat. Takže Speedy s Arborem. Co vidíte, tady už si prostě dělat Eagle, mám si Čtavru. Chystám od Eagle, tady už Eagle Warrior upgrade. Nevím, 20 dní jsem si musel na první Arbor mám jenom. No a už tady začíná jít jedět, prostě. Takže vůbec nevím. Nevím, jestli má Loom, že? Hodně zkoumaný. Má Loom. Aha, jim to bohužel napad scout. Tak jsem to prostě použil to Spearmana. Kontext. Asi si všiml to Spearmana. Haroš, no. To je tady už prostě. To ten náš. Jo, to au. To tady jdu prostě k tomu. Boom. Jdu, tady je Spearman. Tady to jede. Nemá Loom. Všiml si, že tam jde Eagle. A UZ. Jenom prostě tak nějak to tam jdu. Není v kasu, nebo ani. Nemá Loom, ale tady to Villagerama. Tady taky to fajtí Villagerama, prostě bez Loomu. Jestli se to nevyplatilo, no. A i Spearman ubránil si Čtavru. Který vyrábí nějaké igly. Vidíčky vlaky vyrábím. A... Já koukám taky, už tady má 4 iska asi, že? Jo. Ten tady jede boom jak svině. Tady to fajtí vidlákama taky, cítne. Au. Tady taky bude možná nějaké au, tak to se nepovedlo, jak chcípne jídu asi. Aha. Tady už mi iglo vás no, ještě tady ten vlastně ten iglo tady poběží. Tady jsem možná nějak ještě igly vyrobil. Jo, ještě au. Pořád nemá Loom. Pořád prostě ten nadávač. Jo, mění se.
Malum prostě, no. Takový, že je prostě dostávají, no. Prostě jít hrát, ale pořád bez... Dolumu, jo. Hodně zlata, no, ale to je týdlo. A udělat si víc třeba písek prostě a víc by vám pro jedno jednotičko. Si mohu dávno postavit tady prostě koupit si stone, i dřevo, a jídla, prostě chtěl dělat jídla. Takže hrát jsem skoro denajdu, ne? Teda, to jsem se asi nehlídal, přišel jsem od Sixtaveru, ne, nepřišel, jsem teďkom hodil něco v ruce. A to jsem se jiný postavit ten hrát, ty jo. To tady klik volnu, takže jsem to nespoň nějak toto reutoval a od Eagle tady, se písku hlídal, tak... Co zase? Tady rejdím. Malu se nějaké igly. A jako nějaké zpomalení vlastní. Chce hrát. Tak se štípají vidláci. Mám dvojku jarmu, no. Umanci? Je to. Je to pět armor. Pět z armor. A jako něco stají se na hledy najít, no. To pokračovalo, no. Tam musím šedou karta prací. To co opět mluje? Je to bují, vás. Já se taky chystá nějaký kus. Upgrady a takhle to celá hra.